Thank you.
vůbec. Kolouček, kamaráde, k tomu blížím. Thank you.
Že mi to budí ze spaní. Já nevím. To je pálové, vole. Nepálové. Čau.
20, je to víš, já už jsem půl, já už jsem na stadionu. No, tady jsem u tribuny, tady. Jsou, ale ono je to tyhle spíš po steku než to. Jsou to takové kontroly. To bylo už asi čtvrtý, když mě nemá. Tam už jeden něco byla z kolen. Vodrn.
Strašně to mi fouká dneska. To se vědí. Tě... No, já jsem to pustil Androvi. Nasává atmošku. Končil dorost a hned jsem pustil. Hned jsem pustil ten. Mě chtěl jít dorost. Já vím, to ti říkal, že na to musíš. Musíš koukat na ty karty střídání. To je moje zima, ty hory, že vidět. Ty, tak já skočím pro propisku, budu to psát. Z propisku, ale dítě, já tady mám takový chvíle, ty chvíle, že jo. Ty to rovnou napíšem, aby byl čas. Tady byli v té gardě. Jako práce. Nejméně tři flašky, ty pen, to si pamatuju. Že si potom to, to si pamatuješ. Ty si pamatuješ, jestli pak bylo ještě něco toho. A šel jsem domů s rozvázanou pravou botou. Že? Aspoň si šel s botma, ne? No, to mi říkal táta taky. No, pravě, aspoň si nešel bal, říkám, no ty vole. Já jsem viděla ty fotky nějaké, že jsem dal barák, nebo kandál. Jo, barák dává, to jsem vůbec nekoukal ještě, ty. No, jsem, že... No, já jsem zabud ty nebo barák, tak to jsem barák. Ne, já určitě ne, že? Já určitě ne, možná bych chtěl jako starou gardu ze včerejška, ty je. Vlastně byl jsem na počítači, dal jsem tam krát výsledek, ty je. Jaký budou to hrát v nových? Vidím, že mají modrý trenky. Asi jo. A oni jsou celý bílí. Oni jsou celý bílí a my máme, jo, modrý štrkny. Modrý štrkny, modrý trenky a bílý trenky. To bude docela blbý. No a se myslím, že spíš by měli hrát v těch nahlášených domácích, ty jenom. Možná, že budou celý modrý, že si nevzali trenky. Jo, pravda, možná, že jo. Celý bílý. Jo, oni mají, oni mají modrý jenom trenky, teda oni si vzali jenom trenky modrý. To je taky dobrý. Ale já myslím, že s těma bílýma trenkama, že by to nemělo být to. A hlavně tyhle, oni to mají respektovat, to, co my máme napsat, je to. To bych zase jako... Jo, já tady tyhle předmětoval, aby se to nehejbal, ještě to myslím trochu lepší. Říkám, ty vole barákovi ne, to tady bylo jako, tady budu muset nějak heftnout, to baráč a ruka přeji vydat já. Říkám si, děláš prdel, ty. Už předtím, ty jsem říkal, že nějak pálí žáha, ty vole. Říkám, jak jsme třeba rení, ty vole, tak mi tam z kapsy rení. Říkám, ty chrát, baráku. Jo, ty vole. A říkám, a to mám jenom trenky, ty vole. Prej. Říkám, no ty krása, to nechci domyslet, kdyby si měl bundu, ty vole. Tam taky není bunda. No tak barák. Barák chodí, ty vole, až do sněhu, ty vole, ne? Ty vole, ten hodně. No musíme to tady, ty vole, dotáhnout. Jo, ten. No, ne, to musíme udělat tady ten stohenek na to, ty. No, jenom takhle tu tubu a... Ne, to zvolíme se trošku úplně a... A hlavně, ty ve, ten střechu, krucifix. To jsem měl vyvinulý týden. Už před minulý podle mě, ne, to říká táta, ty už před tím, před 14 dníma zomažlice se tady byly ve stanu, ty jo. Jo. Tak jako jo, posloužilo to, ale ne. A bylo tady docela trochu. To jo, to zase byla výhoda, no. Nefoukalo se, ne. Normálně, bych to tyhle, bych to zavřel, ty ne. Tále, jako jsou na ty stříhačky, ten polikarbonát, ty. Udělal bych jeden takhle, dokola.
by to neprofukovalo, jo. A nebo takhle, takhle bych ho zvednul, takhle bych je zvednul a... Co vymyslíš? Už nemůžu nás odbíle, už to skončilo, to jsem na poslední. Jako vždycky. No a jako už to začíná vyfokat kupní děle, protože teplo už nebude a... A ráno vypadalo, že bude docela hezky. No já ještě, když jsem přijel tě na ten dorost, já nevím, já jsem přijel v jednu, ne, před jednu, ve třištotě na jednu asi. A to vypadalo, že to pak jsem mazal pro bundu tě. Jsem mazal pro bundu do toho. Pozdrav Ondru, zamávej Ondrovi, jsi zajíc, tyve. Na lavice budou připraveni tyto hráči. Hráči jsou 70, Petr Hoda, 5, Jan Senta, 6, Vladimír Vrcek, 7, Martin Kreta, 14, Tomáš Pokladník a 17, Patrik Hulina. Trenér 9. týmu je jako hlavní vědoucí bude dnešní čána řídit pan Jiří Štokl, na která pomáhá Úděr Hota a Milan Hotelka. Delegát dnešní čána je pan Vladislav Lečer. Naším hráčům jako vždy se rodí český veze, a tři body zůstanou doma. To, co se tam dej tu židli, jestli chceš. Jo, já jsem tam dělala. To bylo lepší. A zase já, když to jen takový vidím. Já právě jako nedokážu sedět. On toho nejde sedět. No, musí to být tři body tady dneska. Za každou cenu. To jo, no. Dá to to dřevo takhle, takže je to nepropadlo. Dobrý. Ticho, dá se to úplně něco jiného, než ten dorost. Peťo, škoda. Ale dobře, ty vole. Sedím, nevidím. Máš akorát tu zábradlí vlastně, vej. Tak to jsem v životě neviděl, ale pak jo. On pískal dřív ligu. Jo. Pak
párkrát to bylo na Bčko. Jak potom, pak už jo, pak si říkal, ty, když jsem viděl ve hře, jo, tam dílo. Jo, jsou dřív brejle. No, on přijel s brejlema. Jo, tak s brejlema přijel. To právě říkal, ty, já jsem velmi povědomý, ale říkám, ale ne, jak ho rozhodčí. Má to tělo svěkat, má to učitel. Tak to jo. Nový začátek. No vidíš ten nápad, ty. Už promiň, Ondro, se budu soustředit. Přiboli Trkovice už začít. Prosím, ale je to vole. Thank you.
ty krámové, no. Vole, hrabačka. Já si moc nepomůžu teďka, ty. Ro.
Škoda. Škoda. Hodil by se. Vidňující. Ruce i nohy mi mrznou. Než ten dorost, jo, já nestíhám, že? Ten dorost, ten byl pomalej, no, proti tomu. Ten začátek byl hrozný, ty, ten realita, jako pokud. Ta druhá půlka už byla celkem dobrá, ale... No, konec prvního půl, to si bylo taky hrozný. No, to... Já jsem přišla ke konci, to bylo strašný. Mě stojí dva góly z rohu, ty, jo. Aspoň, že teda to, ty, aspoň ten bod, ty, bojovali. Thank you.
Tři rohy, nebo tři takovýhle, teď to musí být lepší letí zápis. Zápis. Ošocení, teplé ošocení. Takovou na parádu nechceš? Ty krávo.
Obsít. Nechci. Nechci. Boty mi mám. Já jsem si taky vzal mikinu ještě jednu. Co, ty boty mají kapsu? No potom ještě hele. Tam se mi vejdou. Nezajímá k prdeli, ty vole. Je, no. Tam hlásí reklamy krásně. Hele, neprší, ty vole. Buďme rádi. To pak vám. Nejlíp je Ondrovi pod dekou asi. Hej. No, to je jediný. No, to je to jediný. No, to jo. Je to parádně to vybojovat. Parádně. Ne, vezmi dostu, to píše. Jo? No ty si to píšeš? Já si to píšu, jo. Já si to píšu. Musíš. No, to u Bobby je fajn z Jirky, ale... Já taky. Nechci. Ne. No, já jdu teď. No, já ji nechci. Já si možná vemu, ty ve. To by taky byla. Ty já to Karpik vybojoval fakt bojně. Ne, no, to, o tom to je, ale no. Bojovat o každý balon, ty je. Na nic nevysvět. Dobře.
No, Karpíru vylez. Lajně! Ajde! Jo! Ty vole! Ty taky, ty vole. Kdo? Už je mi asi úplně dobře, tak když už začínám vyplňovat. To se teď neměl. Já jsem, ne. Já jsem přijel na ten důraz, ty vole. Já se lezem, si vyspadnu z toho, že dřív nevím. Ty vole, škoda. Už to dej. No jako tyhle, z toho jako nakonec většinou bývá faul, ale... Někdy taky ne, ty vole, a prostě to... To jsem nechtěl původnit, je. Říkal jsem, ať mám nějaký kapsy. A to se tě ještě bez bude, se tě jde bez svetru. No. Musí to, už tahle řekla zima. No bylo dobře, než jsem na ten doraz, než jsem sem vlez, tě. Tak dole bylo fajn. Ale už když jsem vylez sem nahoru, tak to foukalo. A pak se teda jako... se i ochladilo určitě to. No jo. Hey!
Ne, až na hřiště. Jo, to víš, ty takovýhle kramflíčky, ty je... To mi trošku nevychytal. No, čověče, to bych řekl, že byl offside. Ale
Nebyl. Thank you.
tebe si celou dobu hraje bez vandy, tybe, tady si dělá to u toho klasický, tybe, a je zvolně. Thank you.
taky si myslím. Thank you.
Podle mě po zápase bude krásně. Bude krásně. Teplo. No. Možná o trošku teplejš. To už nemě, to bych neřekl už, tyjo. Byl ten gol, nebo ne? Jo. Ještě jeden by teď. Největší buřič. Nikdo nestřídal, veď? Jo, vidíš, to jsem vůbec to od nás, ne. Od nás jsou tam všichni a odí. Jo. No, Tyrák tam je. Hraj. No, 6. 6 tam je, 11 tam je. Ale kde to sebral? A vypadá to, že nestřídal. Jo. No, oni by správně měli ukazovat tabuli, ty, i když jsme ty střídali a to neukazovali. No oni minulé jsme se měli. No ale tam to bylo totiž to, že jak Adam dostal tu červenou, tak ten, co koho fauloval, tak ten šel ven. A my jsme to nestalo. To jsme vůbec nepostřihli, takže pak když dostal červenou ta trojka šla místo něj a ten pak dostal tu červenou. Pardon, Ondro. Ten pak dostal tu červenou, my jsme to tam neměli, protože jsme tuto střídání nepostřihli. Ne? Ale vymysleli jsme to dobře, ty ve, že to řídil neukázal, že to ukázal blbě v půlce, že tam musela jít ta trojka. A...
to vypadá, že jsou tam všichni. No, krásná síla. Ten nový look. Ty krásno. To je velká paráda, ty. Italská voda tam. To bylo, jako se to nosí ty krásky rukávy, tak. No dobře, no ale tak. No tak vůbec. Ať ho hrubu celá pěkně, že by byl větší. Ty krásno. Mladá moda, ty je. Rok 82, ty jo. To si vemu. Na maturák. Jo, vem. To je to úplně moc moderní. Tupo. Dneska už jde, Barča. Hodně říze. Že večer přijde. Napsal mi, kterou se jdeme. Tak jej, zidy. Zidy, to prdele. Ne, nemusíte každou, ale třeba každou druhou, třetí, ty vole. Už to dávej. Jo. Tuto je třetí. Jo. To je normální soutěžní. No, já to mi vládám, po čase je to 4-1. Ano, já jsem koukala po zápase a furt mi tam vybíhalo 4-1 i na záznam. Říkala, že by dostali jenom 4. No, tak to přišel druhý den, to bude to bylo 8. A aspoň to, dali jsme góla. To není z nulou. No, on se bude vlastně jako nebo co. No a poslední dva góly byly penalty, no. Aha. Poslední udělal Řízek, ty. Ty vole. Tam se to dalo očekávat. Ale jako, to skóre je hrozný, ale na pohled to nebylo zase ne? Tak jako. Tak byli lepší samozřejmě, to jo. Ale kluci hráli dobře. Tak se úplně vyjasnilo. Zaro,
jenom nejte. Zatím jo. A je 10, 11, 12 dostali. Jo, ty kato. Chlupa je 13. Sam, sam! Pojď tam! Tak pojď. Kontakt tam byl. Že? Střídání, Zidane, ahoj. Jo. Jarda má po dlouhé době zase funkci, ty je. Co? Jarda má po dlouhé době zase funkci. Přesídl ten strany na druhou. Jo, ono tam stalo. Až tak ho tam poslal. Dobrý, ty píše. Chodínky dobrý, že? Na penalty. Ty král, kluci! To je jedenáctka. Desítka. Ty král. Hned. No, tak jdi rád ještě jeden, no. Jednoduchý. Mohli ho dát, teď musí. No, a musí, ty jako to. Měli by vyhrát. No, musí vyhrát, tak nic jiného nepřipadá po hlavu, to už by pak bylo hodně špatný, ty. Posouvat.
Buchlo, ty jo, dobře. Thank you.
deň. Ne, jo, vlastně Korpík druhý. Jo. Já jsem si říkal, co se je za problém. No, naštěstí to všechno přišlo. Tě. Dokonce poslali to jedno žlutý triko navíc, Anko. Jo. Tak to si ho nechal. Ale fakt je to o ta teplejší, jako o dost. To není to, tyhle ty dvě mikiny, to je jak tričko. Takže se s tou kapucou je teplejší. Dobrá práce!
Hele, taky střídáme, Mike. Taky? Mike, čo ty? Diego! Dobrý? Tam je Valenta. Teda to přišlo. Skuzo! To je Valenta. To je soupisa. Jo, on mi tam... On mi tam zůstal viset. Bez čísla. Vali. No by to možná bylo lepší, kdyby se to muselo po každý vypsat, tyhle. Že takhle to musíš... Je to rychlejší, určitě, že... Takhle musíš kontrolovat, nebo kdyby tam bylo tlačítko a všechny nastavit jakože nepřítomný a pak si jenom nastavovat ty, co jsou tam. Takhle musíš fakt projet všechno, že... Projedeš tady ten seznam, koupneš do toho. No, zapíšu jenom čísla a jména, ne? To se nepíšu ty identifikace. Ne, čísla jména, no. A co to je? Hráč, náhradní brankář. Náhradní brankář, trenér, asistent, není přítomen. Jo, pardon. Jirko. Typická Jirkovo. Ty ale šála dobrá teda. Cihly, řízkovi a něco tahali nahoru. On jde našemu. Ne? Kdo jich dostal? Tam to. Dostal tu červenou. Červenou? No, lidi ukazovalo červenou. Fronto. Nevím, nechápu. On dal Frantovi červenou. Mm. Tak to nevím, ale proč teda, jako teď. Já taky nepochopil. Když fauloval ten druhý. Rovnou, no. To je debil. No, ten radšej drží. Yeah.
jsem model teď tu červenou frontovi. Ve marketě jak dobrá bunda, mu to nikdo neví. Teď faulovo ten bílej. No, to má gvaru, vole. To je kretén. Jo. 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 Jdi pomalu. Jo, jo. Vrať se pro klíče ještě, Franto. Že? No. Franto, vrať se pro klíče ještě. Asi je nemám. Má je tam někdo? Ne, tam někdo bude. Kaj, pojď sem. Tady bude. Co? Tady půjdu. No, tam se jich vejde. To je vole, Veno. A začít, Veno, dobrý. Začít, jde mi rado. Žádný klobás nedostanou, nic si nedostanou. No, takový. Jeho mám rád. Ach jo. No, už máme dva. Pojďte, pojďte, dejte gola. To je zajímavé, jestli to budu mít na tom videu nějak. Já si to neuvědomuji, jestli jsem to zoomoval nebo nebyl. No ale nebyl, Franto, ne to. A už vůbec ne na červenou. Ty vole. Tak buď tady, ale pojď na pičulo, před máju. Pojď do Bohrádky tady. Ne, aby nebyla domčovou, aby byla dárů dolů. Nejdu. No, tady se dívej. Vyletíš kům? Jo. Čím tě uslyším? Jo, už mi psal Čechýna, že komentář dobrý, jo. Ne? Říká, hlavně nic nemačkej. Kolika dokonce? Je 78. 78? Bude. Já se poletíš za chvilku. Tady budeš, na Bohrádce. Nikam nepůjdeš ven. No. Koukej sile. Dobře. Kdy se probudíš, ty klube? No, a červenou teď nedá. To je vlastně dneska to ví. Dneska jdou do sebe. Usiď si, polež si. Bude s to červenou dneska, ono je to jedno. Jo, dneska mi asi Adam byl. To já, no. A v prvním poloče se pískal docela. Se to dalo? Tak jdi dolů, jestli nevidíš, Kájo. Já vidím. Ne, to bude těžký. Těle. Zase ty vaše šance nedáme. Ty vole. Kvůli. Tak
Drží! No, vlastně musím, ty. Dneska nic jiného pít nemůžu, víš. Střídají. Střídají, počkej, 17, 15, 17. To chci pak vidět. No. 17. To bude já. To stejně. Jedna rovná se jedna. Kájo, ježiš. To je to smá. Co dělá? To já si dělá. Potom ukážeme, že jsme se vytvářeli, že vytváří z mě osmí, že jsme chtěli ještě hrát všechno, co to je. A máme si vytvářeli, že to je. No, ty krávo, kluci, to je škoda. To to prčic. Nevím. Tak si ho hranolky s tatarkou, teda když už ty. To je pár nejlepší. Co? A jo, koukej. Fandi. Musíš křičet. Co fandi? No, teda si fanoušek, teda. Za fandi. Fandi. Tak já mu to půjde. Tak my taky zakřičíme. Tak až řeknu tři. Ty pose. Offside. No, ono kopne do ksichtu, ty vole, on pískne offside. Ne, přes se lék. Jo, on měl tu ruku dost nahoře takhle, ty vole. Přes se lék, ty vole. Já to vidím na tady ruku, na ty, na ty kameře. Já to vidím. Tu vysoko, ty vole, já jsem nekoukal na toho. Ale to je to.
Dejte gól, dejte gól. Dejte gól. Tak a gól! Jirko, dej si záležet. Dej si záležet. Jako jo. Dvě minuty. Jo, to je slavný. Aspoň prohráme. To nemůžeme prohrát. Ajo. Jsi teda Farousek, kde tady schodíme dolů. To musíme za nohy dolů. A když ty bílí vyhrajou? Tak je to špatný. No, tak je to špatný. Tak jo. Protože my prohrajeme. Co se ti stalo, když jsem neviděl? Nic. No takže prostě si mluvím. Hala, dobuž. Oni neumí umí. Neumí by se mluvit. Fakt těžký. Ještě mám Jirka ten tlum. Ten zažil. Co je slyšet až? Kde neslyšel v Brně Boltaze? Nevím. No, to tady přičel dobře. Dejte si vlastního, ty vole. No. No, lepší. Teď ji zavřívám. Zkusí! Já jsem to zkazila. Upadni! Dobře, to tam zašmulal. Takže takhle ty rozdíl, jo. Jo, jo. Cože? Je 88. To bude 2 minuty. To je skoro dost, ty vole. Jsem čekal spíš, že nastaví. Jo, no, ještě Chceš jít dolů? To už vydržíš tady, ne? Tak. No to já budu. Ježiši! Tak jdi dolů, ještě chci čůra. Ne. Ne, to je dobrý. Měla bych se chtěla nepočívat. Chci se nechci. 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 Náš útík? No to je dobře. Karolino, ne! Takhle se nosí kšilt. Jo. Takhle ho nech. Hotovo. Hele. No krásně. Zvedu. Krásná. Ježíška, jak máš ledovky. Já mám tady super. A ono to není jako to, to je jenom na ty knoflíky, to bych nechtěla nosit. Mám koukala pod to. Nečte. Ježiši, co to má za kožich?
No, pane, jo. Já nevidím. Já jsem nečekala, že už je tady ten zpět. Já nevidím. Já nevidím, Miríšo. Já nevidím. Tak, Véno. Oh, je. Tara. Zvědavá, jak vůbec. Pojďte si skovánka, jo. Tak. Ty vypadne. Jo. Au. Jauka, jo. Kaj, ty to neumíš, tak to nedělej. Kajo, ty to neumíš, tak to nedělej. To má Ondra štěstí, tyve. Dva zápasy mu vysíláme dneska, ty je, a oba dva se protahujou, jak to jde. Kájo, drž aspoň palce. Pájo? Kájo. Jo! Počkej, ale my tam nemáme dvojko. Kajo, je to chyt 1-1, to jsou penalty. Aha. A teď ne! Hřišti? To bys neměl asi, že večer. Ježiši, co tam dělá? Musí to chytit. Chytá! Musíš víc křičet, nemusíš tam... No to vlastně ty nemůžeš. Kam nemůžu? Dělá, že zase nechceš tam za tátu. Ne, ani táta to nemá co dělat. No táta je rozhodčí. To je rozhodčí, no. A teď to tref. Tref to. Tak. Prosím. Gusto. Tref to. Musíš zakřičet, když dáš gol. Musíš zakřičet, jo. Jo! Yeah! Třetí jejich. Třetí B. Ticho. No, půjdu já. Chytí! Ještě! A teď to musí trefit. To jsi ještě neviděla, také. Tak čtvrtou věnám. Komár.
Jméno chytí. Nebo že by si to nechal Stylovi na tu pátou, poslední. Zakřič, chytíš. Zakřič, jméno to pomůže. Kopnu si to vedle, klape. A teď to musí trefit. Tref to! Hajdy. Tak co? Když dá, tak jsme vyhráli. Když dá, jsme vyhráli, Kájo. Musí dát. Fandí, drž palce. Hele. Ty krávo! Ještě poslední. A ty to musí chytit. Tak teď si to jméno schovává na tu pátou. Chyť to! Chyť to! Pořádně zařvi, jméno chyť to. Pořádně dělej. Jo, dělej, než bude kopat. Chyť to! Chytíš! Nedá. Tak kdo jde? Čo ty? Počkej, jaká číslo? Ale už mi dochází místo na papírku, jsem se nepočítal. Jsi žádný lo. Co? Jsi žádný lo. Co? Na co? Kára, na co? Na Péťu. Já? Jsi žádný lo. Jsi žádný lo. Tak teď už ne, no co? Nedáv! Cože? Nedá. Chyta! Nedáš. Chyta! Dobrý já! Chytej! Ale nedá. Neno, chytej! Výborně. Super. Když tak to ještě ne, já se to tam asi pozbírám. Ještě jdou? Po hodě. Jo. Počkaj, jo. Akorát to ohle, nebudeme to, když to chytlešky, poším tě. Já se už poberu. No, je to. Tak jo, končíme.